Dnes odpoledne se na Masarykově náměstí v Hradci Králové konal akt u příležitosti dne vzniku samostatného československého státu. Zahájen byl přinesením vlajky České republiky a následně položením květin k pomníku prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Za doprovodu dechového orchestru města Hradce Králové položil věnec k pomníku primátor s představiteli města a další hosté. Primátor města Hradce Králové Alexandr Hrabálek pronesl u příležitosti dnešního slavnostního setkání projev. Každý stát a každá země má několik svých významných dnů, které stojí za to si připomínat. Domnívám se, že 28. říjen je pro obyvatele České republiky dnem právě takovým. Nedílnou součástí oslav státního svátku a dnešní slavnostní ceremonie je každoročně také předávání ocenění. Primátor města Hradce Králové a ředitel městské policie udělili medaili za věrnost a 25 let služby při zabezpečování místních záležitostí veřejného pořádku na území statutárního města Hradec Králové. Generální ředitel Hasičského záchranného sboru České republiky udělil medaile za věrnost 2. a 3. stupně. Policie České republiky udělila služební medaile za zásluhy o bezpečnost, čestné medaile a za věrnost 1. a 2. stupně. Dnešní slavnostní akt byl zakončen státní hymnou.